Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak si můžete na mobilu vytvořit zdarma Minecraft server. Půjdeme tedy na stránku aternos.org, klikneme tady na hrát, dáme tady registrovat se, zvolíme si tady uživatelské jméno, všechno tady povolíme a dáme další. Tady se můžeme zaregistrovat s pomocí Google a stačí kliknout pouze na náš Google účet a registrace bude hotová, nebo se tady zaregistrujeme pomocí e-mailu. Po dokončení registrace klikneme tady na vytvořit server, tady je důležité si zvolit Bedrock Edition a dáme vytvořit. Co je tady důležité, tak tady se jdeme na verze a klikneme tady na tuto ikonu. A tady je důležité si nastavit verzi, se kterou hrajeme Minecraft. To znamená verzi, kterou máme tady uvedenou. Zvolíme si tedy danou verzi a provedeme její instalaci. Pro dokončení ještě můžeme se dolů a zvolit tady nastav svůj server. A zde se ještě můžete nastavit, co budete potřebovat. Například tady máte herní mod, sloty nebo obtížnost a další. Po nastavení se vrátíme zpátky a zapneme server. Dáme tedy zapnout a chvilku vyčkáme, než se nám to zapne. Někdy to může trvat i více minut. Když se nám to zapne, tak se otevřeme hru, ve hře klikneme na servery, dáme tady přidat server, zadáme nejprve název serveru, ten si zvolíme vlastní, poté tady máme adresa serveru, tady zadáme IP adresu a potom máme port, který opíšeme z prohlížeče. Když to tak zadáme, klikneme na hrát a připojí nás to na server. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak to dotaz napište do komentářů. No a pokud je když už odebíráte kanál rychlé tutoriály, tak už Tak určitě Mějte se a Tak